Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je politolog profesor Oskar Krejčí. Oskare, dobrý večer. Já jsem rád, že se opět po čase slyšíme. Taky jsem rád, že se slyšíme. Dobrý večer. A přeju ti, aby se nám ten náš pořad líbil. Jenom vám, vážení přátelé, musím prásknout na pana profesora jednu věc, kterou jsem se teď dověděl. V září bude vydaná někdy během září dalšího skvělá knížka o Číně a já se budu těšit, že si ji přečtu. Takže to jsem na tebe prásknul. Teď se zachoval jako zrádce. Ano. O knihách, které se ještě nenarodily, se nemá mluvit. Tak, ne, jenom, že si to teďka dával. Pokusím se ti to odpustit. Buď tak hodnej. Takže, ty jsi byl první, který tady prorokoval v době voleb amerických, že vyhraje Biden, měl z toho naštudované, měl si pravdu. Takže opravdu, teďka pomíním fakt, jestli to bylo zmanipulované, nebylo zmanipulované, zkrátka inaugurován byl Joe Biden, je prezidentem a mě by zajímal tvůj názor na jeho dosavadní působení ve funkci prezidenta. Tak ono se to těžko hodnotí, protože ten cyklus přetváření ještě není hotový. Co ale začíná být zřejmé, on naplňuje některé z těch cílů, které si stanovil zahraničně politické oblasti i Trump. To znamená, je tu vidět, že existuje konsenzus uvnitř americké politické elity, třeba pokud jde o stažení z Afghánistánu. Tam vidíme, že vlastně dodržuje, v zásadě dodržuje ty termíny, které stanovil už Trump, a ten útěk z Afghánistánu je, řekněme to, zásadní, co zatím můžeme konstatovat. Co se z toho dá vyvodit? Americká politická elita dospěla k názoru, že náklady na válku v Afghánistánu jsou příliš velké. Ten původní odhad, že se podaří zvítězit na vojenském poli a nastane klid, se rozhodně úplně mýlil s realitou. Zároveň tehdy za Bushe mladšího rozjeli Američané, oni tomu říkají obecně válka proti terorismu. Ta idea mezi náma z vojensko-politického hlediska je úplně hloupá, přenést boj s terorismem mimo americké území. Proč? Jako, to se zdá velice logické. Po 11. září dokonce by se to dalo nazvat na chvilku i spravedlivé. Jenže existuje obrovský omyl lidí, kteří byli u toho, když Spojené státy vyhrály ve studené válce. Oni si myslí, že udržet hegemonii lze tím způsobem, jak to dělají, to znamená především vojenskou silou a asymetrickými ekonomickými vztahy. Jenže ty náklady na udržení hegemonie jsou nesmírně vysoké, jsou vyšší než zisky. A navíc ta válka proti terorismu jenom v tom pásu od Pakistánu přes Irák, Afghánistán po Sýrii a Jemen stála zatím životy více než 800 tisíc lidí, z toho 310 tisíc civilistů. Z domovů v tom pásu od Filipín a po Líbii bylo během této války proti terorismu vyhnáno 37 milionů lidí. Já užívám čísla z Watson Institute Brownovy univerzity, to znamená americká v podstatě oficiální čísla, protože nikdo je nespochybnil. Vyhnáno nejméně 37 milionů lidí, strašně, což je nejvíc od roku 1900, kromě druhé světové války. Takže uvnitř americké politické elity začaly chápat, že tohle to je i nad americkým
americkou ekonomiku a americkou propagandu příliš velké, velké sousto a odcházejí. A teď dvě poznámky k tomu. Ten odchod je na úrovni úprku. Mně se vůbec nelíbí ten způsob, jakým třeba se stahují tlumočníci a to. Ono je samozřejmě správné postarat se o lidi, kteří s vámi spolupracovali, ale to, že stahují lidi, kteří s nimi spolupracovali, prohlubuje chaos v těch vládních jednotkách. To zvyšuje defetismus a automaticky přispívá k tomu, že v Afghánistánu nebude dosaženo žádného kompromisu, ale vyhraje Talibán. To znamená, ten ústup z Afghánistánu rozhodně nebyl připravený, je svým způsobem nesmírně cynický, protože představitelé těch politických směrů, který podporovali tu vizi západní demokracie, hodili přes palubu, nechali je tam na pospas a to nedopadne, pro tyhle lidi to nedopadne dobře, protože to jsou spolupracovníci s okupanty pro řadu těch proudů uvnitř Talibánu. Takhle se spojenci nezachází. Ukazuje se znova, že nezáleží na to, jestli je ta velmoc totalitní nebo demokratická, prostě se stará o své vlastní zájmy a spojenci, no, jak to říkal Palmerson, máme zájmy, ne spojence. A mrňavý státy jako Česko se samozřejmě schvástají tím, že se mohou podílet na takových akcích, jako je Afghánistán, naběhnout do bojů, no, a aniž se jakkoliv podíleli na rozhodování o této válce a balí kufry, tak jak to řeknou v Pentagonu, i když ještě před rokem říkali, že je to válka téměř posvátná válka u Kábulu za Prahu. To znamená, spojit se s velmocí je vždycky velké riziko pro malé státy. No tak mezi náma, když Sověti bojovali a měli stejné problémy v Afghánistánu, tak tam žádného svého spojence nezatáhli. Ano, to je pravda. No, zatímco Američané tam zatáhli, koho mohli, aby ukázali, že je to celosvětová záležitost, i když to bylo porušení mezinárodního práva v celé řadě ohledu. No pak se s nima vůbec nebavili a nařídili zbalit kufry. Že? A zbalili to tak rychle, že tam nechali veškeré vybavení, včetně těžké vojenské techniky, zbraňové techniky. Takže, jak si správně řekl, tam to nebyl ústup nebo opuštění, ale úprk. To je trošinku i jiná věc, protože co se stane, až Talibán převezme moc? To znamená, je klidně možné, že někdo v Pentagonu rozvíjí sny o tom, že Talibán si zautočí na sever. To znamená, ty zbraně, jak ty říkáš, ty těžké zbraně, oni tam, kdo viděl záběry, viděl auta, děla, viděl samohybná děla, viděl, já nevím, no prostě těžkou munici. Někdo pravděpodobně myslí si, že ta zbraň bude použita při tlaku na sever. Nechce se mi tomu věřit, protože za A Talibán není to, co býval. A i ten bývalý tam Talibán neměl mesianistické programy, tak jako je měl Islámský stát, anebo jako je mají američtí liberálové a konzervativci. Ty jsou, řekněme, mezinárodně politicky introvertní Talibánci. A navíc budou mít obrovské starosti. Budou mít obrovské starosti, protože u Talibánu lze předpokládat, že zastaví produkci opia, to, co tam umožnili okupační jednotky. Za Talibánu opium se nepěstovalo. A během těch 20 let, co tam Američani byli, tak se z Afghánistánu stal největší vývozce opia na světě. Tohle, když se stopne, tak tam budou chybět peníze. A kde je vezmeš? Jestli budou se chovat trošilinku racionálně Talibánci, tak musí se rozhodnout o pospojencích,
kteří jim pomohou sociálně ekonomickou situaci stabilizovat. A takový spojenec na hranicích Afghánistánu je v podstatě jediný. To znamená Čína. Čína, přesně tak. Já jsem se chtěl zeptat, že Čína už teď nabízí Talibánu ekonomickou pomoc a v podstatě, když se podíváme, jakým způsobem, tedy neinvazivním, neválečným, pomaličku ovládá střední Afriku, tak tam už jsou dokonce čínské vesnice, tak není možné, že něco podobného se Číně podaří bez těch děl, bez těch letadel a raket, ale obchodem s Talibánem? Takhle, znova zopakuju, Talibán není to, co býval. Propaganda západní prostě používá slovo Talibán k označení všech, kdo bojovali proti americké přítomnosti. Takže tam mezi takzvanými talibánci najdeš absolventy sovětských vojenských škol. Jo. To je poměrně známá věc. Už to nejsou jenom paštunové, už jsou tam i tadžikové. A vše, pořád se tomu říká Taliban, ale on to zdaleka už není ten Taliban, jaký býval. To se všechno teprve teď vyprofiluje. To za prvé. A za druhé, jestli má někdo obrovský zájem na uklidnění situace v Afghánistánu, tak je to právě Čína. Protože když se podíváš na mapu, tak Číňani už několik let velice intenzivně v rámci nové hedvábné stezky budují přístav Gwadar v Pakistánu. A tam je velký terminál ropný. To znamená, kdyby se Číně podařilo propojit Pakistán, Afghánistán, Xinjiang, to znamená přes Tadžikistán na Ujgurskou autonomní republiku, to znamená severozápad Číny, ropovody, silnice, železnice, tak kromě toho, že si dramaticky zkrátí cestu pro dopravu, tak obejde Malacký průliv, to znamená oblasti, kde americká námořní flotila kontroluje, kde jakou úžinu. Takže to je nesmírně geopoliticky významná záležitost. A že se na to Číňané chystají léta, to je zřejmé právě z těch investicí v Gwadru. Čína bude ten, kdo bude mít největší zájem na tom, aby se situace v Afghánistánu dostala do nějakého kompromisu a šlo se k ekonomickému rozvoji. Ty jsi sám zmínil, že jsou tam Tádžikové, Uzbekové, Paštuní. Nehrozí, jak to většinou bývá, nehrozí tam občanská válka. Ona tam teďka v podstatě je, protože jsou tam tvrdé boje mezi těmi proamerickými vládními jednotkami, které tam pořád ještě se na určitých místech brání, a těmi talibánci. Ale jestliže, já předpokládám, že to ten Talibán ovládne, protože tam tomu napomáhá lid Afghánistánu, nepustí se potom ty kmeny o to, aby urvali co největší moc nad určitými územími do sebe, mezi sebe? To nebezpečí samozřejmě hrozí, protože tam nasycenost obyvatelstva zbraněma musí být téměř 100%. Takže ty návyky řešit politické spory pomocí pušky tam jsou pěstovány od britské intervence někdy v 19. století. Takže samozřejmě, že to nebezpečí hrozí. Bude právě na těch, kdo zprostředkovávali dohody, to znamená Američanech, Iráncích, Číňanech, Rusech, protože talibánci navštívili jak Pekin, tak Moskvu, tak Teherán, aby tu situaci co nejvíc klidnili. Já nevím, jestli někdo z vás viděl příjezd talibánské delegace do Číny. Tam byla na 2 dny v Pekinu. To setkání s Wang Yim, co je státní tajemník a ministr zahraničí Číny, bylo téměř familiární. Já doufám, že konečně tahle zem dostane šanci zbavit se krvavých bojů. Ale nelze vyloučit pomstu po té
po vítězství to bez sporu v těch lidech nazbíráno je a bude velkým uměním zabránit tomu, aby to nějaká vendeta neovládla aspoň na čas politické pole. No. To nebezpečí je přirozené a zná ho každý, kdo prožil něco podobného. Oskare, zajímá mě tvůj názor na to, jakým způsobem se bude vyvíjet teďka pod nadvládou Talibánu, protože já nepochybuji o tom, že ono ovládne to celé území, tak jak společenská situace. Víme o tom, že když tam vládnul ten Talibán po odchodu sovětských vojsk, tak zakázal dívkám chodit do škol, museli sedět doma a tak dále. V oblastech, kde teďka 20 let fungovali Američani, tak se to uvolnilo. Vznikla tam taková jakási sekularizace. Jak ty předpovídáš, že by se mohla ta sociální situace v tom Afghánistánu vyvíjet? Takhle, znova opakuju, Talibán není to, co býval. Mm-hmm. Přesně řečeno, ten, kdo vyhrává, nejsou staří Talibánci. Vyhrává celá řada skupin. Viděl jsem rozhovor s jedním ruským specialistou, pravděpodobně bývalý GRU, který znal tu situaci v době, kdy tam byli Sověti. Ten v tom rozhovoru říkal, že před několika lety, když navštívil Talibánce, tak mu říkali soudruhu a mluvili na něj rusky. No, takže tam musí být spousta netalibánských talibánců, kteří jsou ve hře. A my teprve teď budeme sledovat, jak se vyprofiluje ta politická situace. To se podle mého názoru nedá úplně jednoznačně předvídat. Z toho chování ruského ministra zahraničí a čínského ministra zahraničí řekl bych, že by se mohlo podařit tu situaci sklidit do polohy neperte se, hádejte se. To by mohlo jít. Samozřejmě ty máš pravdu, bylo by škoda ztratit třeba, já nevím, tu rovnoprávnost žen a tyhle ty věci. Budou o tom rozhodovat jiní, než rozhodovali doposavat. Nebude to asi parlament, ale bude to to klasické shromáždění stařešin kmenových a tak dále. Ale já nezbývá než pevně doufat, protože způsob řešení problému, tak jak ho představili Američani, je neperspektivní. Jako, nechci nad tím moralizovat, jo? Protože to by bylo poměrně laciné, ale je to neperspektivní, je to ekonomicky i morálně nepřijatelné. Zmíně si Teherán. Jaký vliv má Irán na dění v Afghánistánu? A teď nemyslím jenom na ten konflikt, který tam byl, když tam byly ty americké vojska a jednotky NATO, ale jaký vliv má Irán, myslím, po politické stránce na dění? Rozumím ti, no. Nesrovnatelně menší, podle mého názoru, než v Iráku, protože tam v Afghánistánu mnohem méně šiitů, to je sunnická, převážně sunnická země. Takže uvidíme, když se díváme na ten osun z Afghánistánu, nesmíme zapomenout, že Američani Biden slíbil stažení vojsk z Iráku. Ta situace je trošenku jiná, protože irácká vláda, povětšině šiitská, ta už a stažení Američanů a jejich takzvaných spojenců požadovala. Američani to odmítali, zatímco afgánská vláda to nepožadovala. Ta kábulská vláda teda. No, obě vlády vznikly takzvaně demokraticky, což v zemích, kde jsou cizí vojska a vládnou tam ty cizí vojska, pořádat demokratické volby, no to pokládám za výsměch demokracie, ne projekt demokracie. Ano, to jsou... je čistá propaganda. Když posloucháš díváš se na českou televizi a ty tam naříkají nad tím, jak nedemokratické musely být volby v Sýrii, protože se tam válčí a nemohli všichni volit. No, a v Afghánistánu to bylo jinak. No, v Iráku to bylo jinak. Ano, ano, ano.
A to se nikdo nad tím nepozastavil, nad to absurditou, nad tou parodii. Jo. V době války pořádat volby je prostě naivita. No. To, ne je naivita, to je čistá propaganda. Ano, čistá propaganda, protože to se tam vždycky ten, kdo je u moci, kdo má větší kulomety, tak ten tam rozhoduje o tom. A jasně, hlavně ta druhá skupina, že na straně občanské války, ta prostě nehlasuje. No, to nejde. Ano, to je jasný. To je, ono stačí, když se podíváme na Ukrajinu. Ta hysterie protiruská je tam taková, že organizovat nějaké volby, kde by měli volnost demokratickou k vyjádření svých názorů a organizovat se nějaké skupiny, které nejsou protiruské. Teď nemyslím ani, že jsou proruské. To si nemůžou dovolit. Že? Tam se podívej, jak tam zacházejí s poslancema, který mají na Rusku jiný názor než tamhle ty nacionalistické skupiny ze západní oblasti Ukrajiny. To. No nejenom to, oni se takhle nakládají s těmi poslanci, kteří si dovolí promluvit rusky. No, samozřejmě. A to též po Baltí. Kdyby tam ta hysterie nebyla pěstovaná uměle, tak určitě ty skupiny, které chtějí dobré vztahy s Ruskem, by se prosadily a byla by situace sklidněná. Že? Jenomže to by právě nehrálo do karet Američanům. To je přesně ono. No ale pozor, já jsem o tom Afghánistánu začal mluvit jako příkladu toho, že ta zahraniční politika je, řekněme, dvoustranická, republikánsko-demokratická a že tu probíhá nějaký důležitý obrat. Protože rozhodnout se k takovému stažení z Afghánistánu a z Iráku, to je nesmírně obtížné rozhodnutí. Když k tomu přidáš i to odhodlání vrátit se k té smlouvě o jádru s Iránem, ano, tak vidíš tu komplexní přestavbu zahraniční politiky v oblasti Blízkého východu. Což se samozřejmě nelíbí třeba těm radikálům pravicovým v Izraeli. Tady vidíme zásadní změnu. A teď zní otázka, jaký je smysl tedy. To je podle mého názoru nejdůležitější problém. My vidíme, že součástí pokusu o tuhle změnu je i výměna politiky vůči Rusku. Ty ses na to ptal. Podívej se, co se děje. Znova se vyhošťují diplomati, to je nejnovější zpráva, ale vůbec se o tom nemluví. Vůbec se o tom nemluví. A došlo k dohodě o německo-americké, že už Američani nebudou blokovat Nord Stream 2. A začalo jednání o strategické rovnováze v Ženevě mezi Ruskem a Spojenými státy. Takže my tu cítíme i posun vůči Rusku. No. Nechce se mi věřit, že cílem všech těchto změn je prostě změna politické filozofie. To by nebylo rozhodnutí, které by odpovídalo tomu konsenzu uvnitř americké politické elity. Obávám se, že základním důvodem všech těchto akcí v oblasti Blízkého východu a ve vztahu k Rusku, smyslem těchto akcí je přeskupení síly proti Číně. A ta americká politická filozofie zůstává konfliktní. Pořád potřebujeme nepřítele, pořád potřebujeme být hegemonem. Číňani naše hegemony ohrožují, pán Bůh ví, jak se budou chovat za 4-5 let, pravděpodobně stejně, jako jsme se chovali my, když jsme měli převahu, to znamená, budou zlí. Je třeba je zatlačit, zbrzdit je, případně rozložit. Obávám se, že tohle takhle není proto důkaz. Jo. Ono v tyhle dny začíná obrovské vojenské cvičení. Indo-pacifické oblasti jsou tam namočeni Japonci, Američané a Australané, ale připojují se indické lodě, připojují se britské lodě. Britové teď znova oprášili svoje sny
o globální Británii. Ano, ano. Takže tam tu vidíš to jakoby snahu udělat blokádu pobřeží, ta narůstá. No. Ale zase je to podle mého názoru velmi špatná strategie, mnohem dražší než ta afgánská strategie. V jakém smyslu špatná? No, když budete tlačit na Čínu, na pobřeží, no, tak o to víc se bude snažit spolupracovat s Ruskem. No a to je tandem, proti kterému roztřesená Evropa plus Spojené státy nemůžou obstát. To je prostě to ještě dneska by snad mohli něco, ale za 5, za 10 let budeme markantně slabší. To je velmi špatná hra. To, my se oddělíme od tohoto světa, domění, že ho zbrzdíme nebo zastavíme, pravděpodobně ho částečně zbrzdíme a rozhodně nezastavíme, takže nás předběhne a my budeme ty slabší. Tak jako opakujeme stejné chyby, jako dělal čínské vedení na přelomu 18. a 19. století. Máš pravdu o tom? Se do sebe, místo aby jsme se na té druhé straně poučili. To prostě nechápu. Máš pravdu s tím, že Čína se stává nepřítelem pro Spojené státy číslo 1, už to přestalo být Rusko. A nedávno to říkal nějaký ten představitel armády, nevím který, že právě musí Spojené státy posílit Tichomoří, právě protože se tam, že tam vystrkují růžky nepřítel číslo 1, a to je Čína. A on měl zřejmě na mysli tím, že na pozici světového hegemona se ta Čína dere čím dál tím, řekl bych, dravěji a rychleji, než stačí odpovídat Spojené státy. Takhle, já, když se podíváš do čínských oficiálních dokumentů, tak ve všech stojí, že nechtějí být nikdy hegemonem. Ono, tak je třeba vidět dvě věci. Za prvé, Čína je strašně velká a každý vztah s ním obsahuje prvky asymetrie. Symetrická může být tak maximálně Indie ve vztahu k Číně. Ale už ne Spojené státy, ani Rusko a notabene Česko nebo Evropská unie. Prostě Čína bude vždycky větší. Navíc je dobře zorganizovaná a jsou to nesmírně talentovaní a pracovití lidé. Jo, tak to je za A. Ale za B platí, že ani tato Čína nemůže v 21. století hrát hegemona v plném smyslu slova. To znamená ovládat zbytek světa tím, že mu bude vnucovat pravidla, tím, že bude ekonomicky nebo kulturně nadřazená. Vládnout bude v nejbližších 100 let stále angličtina, jestli vypukne velká válka. Že? Obchod by měl být v zásadě vyrovnaný, teď mám na mysli Západ versus Čína, nikoliv Evropa versus Čína, nebo Spojené státy versus Čína. To znamená, ten svět musí být multipolární. A já si myslím, že tohle Číňani vědí. Že pokusy získat hegemony, tak jak to dělají Američani, jsou nesmírně drahé a nereálné. Nikdo nemůže ovládat celý svět. A na to neexistuje dneska potenciál. To, co se v současnosti děje v té snaze Američanů udržet si hegemony, protože po skončení studené války měli absolutní vojenskou převahu a ekonomicky ještě Čína nebyla tam, kde je dneska. No, i když ty tendence, kdo uměl počítat, si to dokázal spočítat, ale oni neuměli a neumějí to bohužel do dneška. Takže Amerika o tu hegemonii pořád usiluje, ale podívejte se na ní, jak se zadlužuje. To už je nespratitelný. Jsou biliony dolarů, co ona vyhazuje. Mm-hmm. A efekt je to tež, co v Afghánistánu. A to se jim stane i s Čínou. Výsledkem bude, že se tu vytvoří dvě nebo tři regionální globalizace. To znamená nějaká centra, která budou mít vlastní pravidla a vlastní ekonomickou dynamiku, vlastní kulturní dynamiku. A my, to znamená Západ, Amerika a Evropa, budeme pozadu za tím asijským.
proudem. Zvlášť, když ten proud bude spojený s Ruskem. No jo, ale to je velmi nebezpečné, Oskare. Tento stav. Je to sebevražené ze západní strany. Protože... A je to úplně zbytečné, podle mého názoru. Proto Čínu nemůžeš zastavit jinak než velkou válkou. Podívej se teďko. Američani pohrozili, že zablokují dodávky čipů do Číny. Nechápu, proč Čína, která je super velmocí v elektronice, si čipy nevyráběla dávno sama, ale pravda je, že je vozila z Tchajvanu, z Jižní Koreje, ze Spojených států. No a výsledek je, že Číňani skupují kdejakého odborníka v Asii i v Evropě a v Americe a rozjíždějí vlastní výrobu čipů. Na konci roku, už nejpozději v prvním kvartále, rozjezdou první fabriku na ty své superčipy nové a postaví těch fabrik desítky. A proč v Česku nemontujeme auta a v Číně montujou auta? Protože my ty čipy nemáme, oni mají. Protože je skoupili, oni na to ty peníze mají. To znamená, jim pohrozíš a doplatíš na to. A nejen takhle. Protože jakmile přestanou potřebovat americké čipy, tak nebudou vyvážet Američanům ty vzácné zeminy. Američani jsou 100% dovozce zemin. A největší vývozce je Čína. A ty to na ty čipy potřebuješ. No, já prostě některé ty kroky, arrogantní kroky, které nevidí ani na dva kroky dopředu, já to nechápu. No, to se přiznám. A to říkám jako člověk západu, protože mě to vadí. Takovýhle přihlouplý útoky na Čínu, na Rusko. Rusko je dneska poslední opora západu. Právě tak. Pro Čínu je Rusko dneska neporazitelný týl. Trošku přemýšlím. Že? Ano, to je hezky řečeno. Neporazitelný týl. Se bude chovat Rusko jako týl. Ano. Pojďme trošičku do historie. Máme dneska 4. Za dva dny bude výročí 6. srpna 45. Jo. Spadl Little Boy na Hirošimu a 9. srpna spadl Fat Man na Nagasaki. Já jsem teďka dělám v současné době seriál Američtí prezidenti a zrovna v této době už se věnuju druhou hodinu Harrymu S. Trumanovi, který byl jediný prezident v historii lidstva, který vydal příkaz nebo povolení ke svržení 3 atomových bomb. Došlo ke 2, protože tu třetí, a to máme další výročí pomalu teď, války v Koreji, tak tu v podstatě ten jeho povolení MacArthur nevyužil, protože tam byla podmínka, že tu atomovou bombu můžou použít, ale měli připravenou. Tehdy, když by tam byly nálety na jejich pozice a oni ty nálety se nekonali. Takže jak by si ty vzpomenul na to výročí nejstrašlivějšího, řekl bych, válečného a zbytečného zločinu v historii lidstva? Protože to byl naprosto zbytečný, ty dvě bomby. Takhle, z vojenského hlediska já si myslím, že to bylo zbytečné, ale taky musím na obhajobu Trumana říct, že on to vůbec nevěděl. On nikdo nevěděl, co ty bomby vlastně znamenají. Pár vědců z Manhattan projektu to chápali, že jo, Los Alamos, ale kdo by těm hlavním věřil, že jo, to je naivní, že jo. Takže muselo se to odzkoušet a bylo to samozřejmě hrozné. A ta válka byla v zásadě vyhraná. Ona je takhle, když to řeknu obecně, ona existuje díky Hollywoodu a díky europocentrizmu zcela falešná představa o válce v Pacifiku. Většina japonských vojáků, obrovská většina japonských vojáků nepadla v bojích proti Američanům, ale v Číně. Tam se odehrávaly boje. Kvantungská armáda, ano.
A největší vojenské uskupení japonské armády byla kvantumská armáda, která byla rozmístěna v Mandžusku a kousek na jihu. A tu rozmázla a potom neuvěřitelně dokonalé vojenské operaci Rudá armáda sovětská. Kvantumskou armádu. Samozřejmě to už byla psychicky na dně, ta válka byla pro Japonce prohrána. Teď mi jde o tu technicko-taktickou stránku provedení té operace Rudé armády, před kterou smykáma, která nikdy nebyla doceněna. Nebyla. No, protože to se chápe něco jako druhořadého, a když si představí, že to bylo tamhle od Kurilských ostrovů až na západ od Mongolska, ta fronta, to byla mnohem delší než v Evropě. Ano. Tam byly letecké paravýsadky, které jsou největší snad do dneška z vojenského hlediska. Tanky přešly tak, jak Suvorovci přes Alpy, a to byla mistrovsky odvedená operace. A navíc je nedoceněný fakt, že Sověti se z Číny samozřejmě stáhli podle dohody, Američani nikoli, ale ty zbraně, které ukořistili kvantumské armádě, tak přenechali čínským komunistům, což jim zásadně pomohlo potom v druhé fázi občanské války. Takže ta manželská operace byla nesmírně významná, ale zpátky k tomu, co jsi řekl ty. Takže až od toho 6. a 9. srpna 45 máme jakous takovou představu, co ty jaderné zbraně znamenají. Tak ta jaderná zbraň, která byla svržena na Hirošimu, to je řádově 15 kiloton. To znamená 15 tisíc kilogramů trinitrotoluénu. Ty dnešní termonukleární zbraně, ty se počítají v megatunách. Ta největší zatím odzkoušená, to je ten car bomba, se to někde říká, ta sovětská, ta se blížila ke 100 megatunám. Takže tohle, když použiješ v Rusku, tak ti vypadnou okna v Londýně. Takže ten posun je jasný. Když bych zaspomínal na čísla, tak 30% obyvatel Hirošimy zemřelo hned. Že? 100 tisíc během několika měsíců. Tak, takže objevila se tu úplně nová zbraň a my těch náloží jaderných dneska ve světě máme přes 13 tisíc, necelých 13 tisíc, jedno 100. To je obrovské množství. Více než 90% těchto náloží mají dva státy. Spojené státy a Ruská federace. Navíc mají to, čemu se říká strategické zbraně, to znamená mezikontinentální balistické rakety, strategické bombardéry a jaderné ponorky s balistickými raketama. Tato strategická triáda je dneska doplněna i novou kvalitou střel s plochou dráhou letu. Takže pokud je o strategické nálože, tak Spojené státy jich mají 1700 a Ruská federace 1600. Když si vezmeš všechny nálože, to znamená strategické i taktické, tak Čína jich má 350. A Francie 290, Británie 225, Indie a Pakistán přibližně 160 a Izrael 90. U KLDR se v posledních měsících uvádí 45 u Severní Koreje, ale to je propočítáváno kapacitou tamních reaktorů, takže to musí být, to nemusí být. No to ne, ani jedno z těch čísel dneska není přesné. No. Takže po všech těch, protože jak jsem řekl, máme dneska přes 13 tisíc jaderných náloží, ale v polovině 80. let jich bylo přes 70 tisíc. Takže přes všechny tyhle snížení dneska pořád je možnost toho takzvaného overkill, mnohonásobného zničení. Takže to, co otevřela Hirošima, to je nový typ
nový typ možných válek. Naštěstí se toho lidstvo zaleklo, ale intenzivně pracuje na tom, aby jsme se dostali do zcela nového způsobu válčení, to znamená užití umělé inteligence ve vojenství. To znamená, všechny ty velké armády dneska rozpracovávají možnosti autonomních zbraní, které působí samostatně zatím na taktické úrovni v boji proti nepříteli bez lidské posádky, bez lidského řízení. To je, řekl bych, další fáze, do které se lidstvo úspěšně blíží, ač nevidí, jako by nevidělo, že má jiný starosti, tu s pandemií, tu s požáry, tu s záplavami. Ne, my si musíme vyrobit svůj vlastní umělý globální proměr. Pojďme zase zpátky do současnosti. Mě by taky zajímal tvůj názor na současný v podstatě útoky všelijaké na Bělorusko a na Lukašenka, které už trvají hodně dlouho. Posledně jsme viděli, naposledy jsme viděli, jak ta olympionička, která tam ani nestartovala, teda byla tam na běžkyně, takže tam hystericky vykřikovala, že jí ty trenéři nutějí něco, co nechce, ale přitom ještě předtím, než tohle to vypuklo v tom Tokiu, tak její manžel, někde se psalo s dítětem, ale já jsem se pak dočetl, že žádný dítě nemají, ale ten její manžel mezi tím utek na Ukrajinu. Tak jak ty vidíš ten řekl bych to, snaha o rozpoutání války s pátou kolonou a znova o změně režimu na tom Bělorusku? No, to pokračuje se v úsilí o barevnou revoluci a v Minsku. Že to, ano. Podle mého názoru ta pravděpodobnost, že šlo o připravený scénář, pokud jde o tu běloruskou sportovkyni, ta pravděpodobnost se blíží jistotě. To je vidět, budou jistě i další běloruští sportovci, kterým bude tahle ta možnost s divadlem utéct za lepším životem na západ. No, je na Bělorusku, jestli to dokáže strávit. Podle mého názoru je to poměrně naivně připravená akce. I když třeba pro zajímavost, včera se u Pentagonu, tam je nedaleko Pentagonu, je zastávka metra. A včera v té zastávce metra se někdo rozhodl, že bude střílet na důstojníky. Jednoho zabil, několik jich zranil. Kolikrát jste o tom slyšeli v našich sdělovacích prostředcích? Já jsem to neslyšel do teďka. Teďka, co to říkáš, tak jsem to nevěděl. A sleduju skoro všechno, co se sledovat dá na internetu. A mezi tím si moc krát slyšel o nějaké běloruské sportovky. Ano. No? A to tež platí, já nevím, kolikrát jste slyšeli o tom, že nějaký miliardáři se dotkli kosmu v nějakých soukromých letadlech, kluzácích a raketách. Za poslední čtvrt rok. No, moc krát jste ano, to slyšeli. Ano, v pořádku. Kolikrát jste slyšeli, že měsíc a půl v kosmu jsou tři čínští kosmonauti na jejich vlastní čínské kosmické stanici. No, to se prostě do západních médií nedostane. No? Takhle o tom, že tam Číňani stavěli tu orbitální stanici, to jsem věděl. Že tam lítají, to jsem věděl, ale že tam mají tři na tém orbitu, to jsem nevěděl, to jsem se nikde nedočetl. No, protože to v našich médiích, já když jsem se to dozvěděl, že tam přistál, zase tam ubytovali na tři měsíce, tam jsou, a pak jsem sledoval tři dny naše sdělovací prostředky, říkám naše, myslím Českou televizi, myslím BBC, myslím CNN, kolikrát to tam bylo. Ani jedno. Nikdo ani to neví. No. Takže jsem zaváhal, jestli jsem si to sám nepoplet. Takže jsem si několikrát potom podíval na čínská média. U nás je lze sledovat čínskou televizi v angličtině. Takže jsou tam, jo? Jsou tam opravdu. Jsou tam opravdu, nespleci se. No ale proto to říkám, že tahle hra, teďkom, já nevím, v Ománu, došlo k útoku na
na obchodní loď. Nějaký Izraelci, nějaký Američani a z Londýna okamžitě hajili probably. Je velice pravděpodobné, že zatím stojí Irán. Hajili probably. Zatím stejně hajili probably může být Izrael, který má zájem na tom, aby nedošlo k dohodě mezi Iránem a Západem o jaderném programu. To je stejně hajili probably. Musí se počkat na vyšetření, krucinál. To je první věc. Nezapomínejte, že ten den, kdy ta běloruská sportovkyně oznámila, že se jí doma nelíbí, tak byla přijata ta vůdkyně emigrační opozice nebo mediální vůdkyně emigrační opozice na Downing Street 10, britským premiérem. Ta Tichanovská? No, to víš, jo, to byl ten týžden, těch náhod je kolem toho strašně moc. Ano. A těch Britů se kolem toho honí hrazně moc. Oni vůbec, ty Britové, teďka, Oskare, podívej se, když byla schůzka, kde se sešel Biden s Putinem, tak hned po té schůzce otočili ty americké fregaty, které tam plavnou, torpédoborce, které chtěli proniknout do Černého moře, otočili se jeli zpátky, ale jako na potvoru tam jeli Angličani a museli být zastrašeni střelbou a schozením bomb, teda ne na ně, ale vedle, že to teda jako ty Rusové myslejí vážně. A co ta Anglie blbne? Ne, to reziduje koloniálního myšlení. Že? Ta představa o tom, že jsou vládci světa. On taky málo který národ dokázal to, co dokázali oni. Že? Teď mám na mysli, pokud jde o kolonizaci a ovládání světa. A mediálně dokázali potlačit informace o těch zvěrstvech, které spáchali během kolonizace, že všude přinesli jenom civilizaci. No. Ano, to tvrdí, že přinesli civilizaci. A dokonce jsem nedávno četl, že nebýt kolonizace Velké Británie Indie, teda Indie Velkou Británií, takže by neměla rozvinutý železnici tak, jako ji má, že tam první stavěli železnici Britové a funguje dodnes. No to bez zesporu, to víš, jo, protože abyste mohli vládnout, musíte mít komunikace. Jo. Ale když tam Britové chtěli vládnout, tak museli ty komunikace tam nějakým způsobem dělat. No a tak by měli železnice jako mají Číňani. No. Dneska jich mají Číňani podstatně víc, než má Indie. No. Nemluvě o těch rychlodrahách, to je mimo jakoukoliv soutěž, protože to, co dokázali Číňani při stavbě. Mimochodem, tady se otvírá velice zajímavé téma. Ty čínské rychlodráhy, které jsou dneska mnohonásobně větší než kohokoliv jiného na světě, se začaly budovat v podstatě v roce 8. To znamená jako reakce na tehdejší globální krizi. Že ono se tomu říkalo různě. Že jo. A ekonomická krize, jeden z mála států, který se ta krize nedotkla, byla Čína. A rostlo se dál, protože se soustředili na vnitřní trh. Začali stavět infrastrukturu. Ano? Ale jak? A postavili fantastickou infrastrukturu za pár let. To prostě dějiny neznají, ale ano. Proč to říkám? A to je v podstatě Rooseveltovský pohled na krizi. Když je krize, tak investuj. Když je krize, tak stavíš hladovou zeď v Praze. No, tam musíš. Ano. A hladová zeď je méně efektivní než infrastruktura samozřejmě, pro infrastrukturu využiješ. No a teď se o to též pokouší bavit. A já jsem strašně zvědavý, jestli ten jeho program infrastrukturní výstavby bude úspěšný. Já mu samozřejmě fandím, jo, protože je to ve prospěch zaměstnanosti, ve prospěch zvýšení životní úrovně spousty regionů, to proč ne? Já jednoznačně tomu fandím. Akorát nevím, kde na to vezmou peníze. To, že kongres odsouhlasí tu 2 miliardy, on jde 3 miliardy, pardon, a miliardy, biliony. Miliardy, to už jsou pro ně málo, ano. Tak, to je přece hezký, že se nakonec ty republikáni s demokratama dohodnou.
Ale kde je vezmou? Teď jsou zadlužení, mají 25 bilionů sekirů federální vláda. To znamená, znova to natisknout. To tisknout už to netiskne, digitalizují. A vy ty prachy nemůžete dát na trh. Americký trh. Protože tím způsobíte dramatickou inflaci. Podívejte se, co se děje s českou korunou. Vy ty dolary vyvezete dovezete si za to zboží. To znamená, ty fiktivní hodnoty, tu kryptoměnu zvanou dolar, jo, oni vyvezou a nakoupí za to něco. Jak si to nedovedu představit? Protože kde ty peníze vezme zadlužený stát? Tohle jim nikdo nepůjčí. Ne, oni už si je nepůjčují, oni už si jenom opravdu digitalizují. Oni si je vyrábějí. Ano, vyrábějí. To je systém, kterému, přiznám se, vůbec nerozumím. Jo? Jestli to takhle půjde dál, kdyby jsme vzali potaz, že ta měna je reálná, tak by ta inflace musela být strašná a stát by měl jít do bankrotu. Hmm. Ale podívej se, Evropa začala se chovat úplně stejně. Ano, taky. Přes COVID najednou jsme si zvykli, že na velikosti dluhu nezáleží a najednou každý stát, a včetně Evropské banky, najednou vyrábí vlastní peníze. Já si nedovedu představit, jak ta Francie bude fungovat za řekněme 3-5 let, až najednou zjistí, že nemá peníze na sociální podpory imigrantů. Protože ten jih Francie, ten je přehouštěný imigrantama, kteří se nezapojili do budování státu, když to řeknu obecně. Nezapojili se do pracovní činnosti, nezapojili se do vzdělávání a žijou z podpory. Ano. Až tu podporu nebudou mít, na co se bude dít ty Francii? Já to nerozumím. To se přiznám, že nevím, protože nabízí se jenom chaos. A to právě psali ti 24 francouzských generálů, ke kterým se připojili i tisíce těch činných policejtů a vojáků, kteří před tímhletím varovali. Co se potom bude dít? To pak musí, se totiž ti imigranti pustějí do těch Francouzů. Uršula musí mít nějaké informace, které já opravdu nemám, protože já ty jejich tahy nechápu. Opravdu nechápu. Já jsem člověk velice tolerantní, protože sám jsem nadělal v životě spoustu chyb, že? Tak mám pochopení, že to poznání je složité, jsme vychováni nějak a pak jenom zjistíme, že ono to tak zrovna nefunguje. Takže ten proces poznávání je složitý. Ale tohle už je za hranici jakékoliv racionality, to, co předvádí dneska Brusel. Je, ale teď jsme v té Americe, oni mají ještě velký problém, protože jestli jsou pravdivé ty kusé informace, které se nám dostávají, tak k nám sem, tak v těch Spojených státech to je pomalu před občanskou válkou. Já jsem dneska zrovna četl někde, že jsou vykoupeny náboje, že nemají ani nakupovat pro vojsko a pro policii, protože to všechno vykoupili lidi, soukromníci, jak se bojejí, že něco se tam semele díky tomu šílenství BLM a podobných. Přiznám se, že tomuhle nevěřím, protože jestli něco Američané umějí vyrábět ve velkým, tak jsou to zbraně. To je jeden z mála sektorů, který tam u nich funguje. To znamená, čipy do aut nebudou mít, ale náboje budou mít. No, oni to jsou, oni ne, že... Regionálně vykoupený. Regionálně, přesně tak, ano. Oni to doplňují. Ale já na občanskou válku v USA moc nevěřím v tom klasickém slova smyslu, protože tam je obrovská neorganizovanost. Tak jak všimni si, jak klesá vzdělanost v Česku. Hrozně. No, když ti ta vzdělanost klesá, roste ti zároveň závislost na takových obskurních médiích, jako je Česká televize. Když jsi informačně závislý na tom, co ti nabízejí ta degenerující politická žurnalistika,
v Česku. Tak se dostáváš přibližně do pochopení toho, jak vypadá situace v Americe. Tam je každý sám sobě generálem. Ano. A tam možnost zorganizovat opozici je strašně malá. Reálná opozici. To znamená, ty nálady tam jsou, ale chybí organizovanost. A kdyby začala ta organizovanost se objevovat, tak jestli něco dobře funguje v Americe, tak jsou to zpravodajské služby. Vyzbírají jak černý partery. No? To znamená, ne občanská válka, ale chaos. To je to, čeho já se v Americe obávám, protože když se Amerika dostane do chaosu, tak se bude uklidňovat přes problémy v zahraničí. Ano, oni při občanské vždycky... válce nemáš čas na to vyvážet problémy ano. do zahraničí. Ale při chaosu tuhle možnost máš. A je to klasika, protože ano, oni když mají největší chaos doma, tak si vytvoří nějaký zahraničního nepřítele, který tam v podstatě tak vehementně prosazují v těch médiích, že ti lidi se začnou zajímat spíš, Ježišmarja, oni zase na nás ty komunisti budou chtít házet atomové bomby a začnou se, a přestanou se mydlit mezi sebou někde tady ve městě. Hele, když se chceš zbavit dluhu, tak nejjednodušší cesta je zbavit se věřitele. Věřitele, ano. No, a největším věřitelem Spojených států je Čína. Ano, ano, ano. Proto je taky podle toho generála Čína nepřítel číslo jedna. No. To je jasné. Ona prostě roste a vytlačuje Ameriku z některých statistik, bych to nazval. Jo. Ale být druhý v ekonomické velikosti, to přece není špatný, to je nádherný. Co by na to za to Česko dalo? Ale protože jsou to lidi opojený moci, kteří vládnou, že, tak chtějí být první za každou cenu. No. Co to je? No tak budou v hrubým domácím produktu na druhém místě. No co? No, co oni si právě díky tomu hráli po celá desetiletí na světového četníka a hrajou si na to do dneska. Když se podívej, jak oni diktují světu, dokonce i Ruské federaci se snaží diktovat, co smějí a co nesmějí. Vys odpor k Nord Stream 2. No jo. Jo, takže... To je Nord Stream 2, to je speciální. Víš, když se nad tím zamyslíš a na to nemáme dělat přestávku? A jo, ano, budeme. Necháme si to po přestávce. Teďka máme ještě 2 minuty, tak úplně na ty 2 minuty jenom jednu poslední otázku. Tu knížku píšeš, nebo jsi napsal o Číně. Máš letos, nebo byl jsi teď k poslední době, v loni jsi byl v Číně, vím, ale... Předloni. Už to je předloni, Hargo, toto letí. Co tě tam nejvíc, úplně na závěr, nejvíc úplně, co tě tam, řekl bych, zaujalo nad té Číně? No, takhle, ta kombinace modernosti a nádherné přírody. Víš, to je ta příroda čínská, ona je hrozně odlišná, tak ona je pestrá. Jo? A já mám na mysli ten, řekněme, subtropický pás. Jo? A zase nejen stromy, ale i to, třeba ta kopcovitost, která je úplně jiného typu než u nás. Nádherný řeky, to bys musel vidět. A když procházíš se těmi městy, já nevím, Guangzhou, u nás Kanton, nebo ještě ty úplně nový města, nově postavený, nebo centrum Pekinu, kde se ti kombinuje nádherná příroda s supermoderní architekturou. Ono, jak je to absolutně všechno nový, a oni stavějí, když už stavějí, tak stavějí ne, že by někoho doháněli. Musí být lepší než oni. Než ti ostatní, s kterýma, na které navazují, řekněme. Takže oni si, řekneme to natvrdo, kupují ty nejlepší architekty. Takže ty tam máš supermoderní města, kde máš nesmírně široké silnice, jo. Města plná parků. Jo. Ty jdeš Pekinem a kolem té dálnice, která prochází sídlištěm, řekněme, je pás zeleně a v tom celém tom pásu máš tělocvičná nářadí a lidi tam cvičí. Takže kdybych to řekl jedním slovem, tak co mě uchvátilo, že je prostě ta Čína jiná. A musím říct, že mě se strašně líbila i příroda ve Spojených státech.
Takže to bylo tak na závěr. Oskare, prosím tebe, buď připojený, zůstaň připojený. Zůstanu. Já si tě jenom tady stáhnu a teď si pustíme 4 hodinky písniček a ve 8:45 se zase budu těšit na popovídání a dostaneme se k tomu tématu, který jsme teďka nedořekli. Dobře. Máme po přestávce a já volám Oskara Krejčího. Oskare, jsem napřímo, jsem na vysílání. Tak ještě jednou dobrý večer ti přeju. My jsme přes přestávku o něčem hovořili a já jsem řekl, že to dopovídáme po přestávce, ale já jsem teďka zapomněl, o čem jsme se to bavili. Já taky totiž. To je snad nám to nějaký posluchač připomene. Třeba. Teď mě zaskočil otázka, co se mi líbí v Číně a já jsem se tak soustředil na to něco vymyslet. No, právě. A já teďka o přestávce jsem zase získával informace o tom, co se děje ve Francii, že tam jsou strašné problémy. V Řecku se bojovalo, 2 dny vyloženě bojovalo s těmi migranty, protože tam Erdogan prý poslal všechny vrahy a ty džihadisty a já nevím, co ještě. Tam mají dokonce kulometná hnízda a tak dál. Tak jak to vidíš, tenhle ten problém s tím nástupem toho islámu? Takhle, Když se podíváme na konec studené války, tak vidíme, že vlastně zmizela porážkou Sovětského svazu nějaká alternativa vůči liberálnímu kapitalismu. Hmm. Když na to reagovali Američani, tak přišli s dvěma teoriemi. Ta první konec dějin, že už vlastně teď žádný konflikty nebudou, všude bude vládnout liberalismus a pak přišel Huntington a říká, bude konflikt civilizací. Hmm. Já si myslím, že obě ty teorie jsou špatně, ale ten Huntington je v jedné věci bližší. Ten liberální kapitalismus nevyhovuje každému a lidi hledají alternativu. On nevyhovuje hlavně ne z nějakých ideologických důvodů, ale protože k některým lidem se chová nespravedlivě a některým lidem neumožňuje vyřešit jejich bídu. Takže ten úprk islámu a jeho radikalizaci je podle mého názoru přirozený a je to reakce na chyby západu. Hmm. Ale jak mu rozumět? Když se podíváš na islám, my máme tendenci ho vnímat jako řekněme katolickou církev, to znamená monolitní organizaci, kde na čele stojí někdo, kdo je neomylný a o němž se nepochybuje. Ve skutečnosti islám víc připomíná a protestantství. Ano? To znamená změť nejrůznějších v uvozovkách sekt. Mm-hmm. Tak jako, já nevím, Kalvinci a jehovisti toho moc společného nemají, tak jednotlivé ty linie v islámu to také moc společného nemají. Že? Ale protože jsou pod tlakem, tak ten tlak má tendenci je sjednocovat. A do toho, když ještě přidáš tu negramotnou západní propagandu, tak se ti vytváří představa monolitního islámu. On rozhodně monolitní není. A není ani monolitní ta zahraniční politika Turecka. Ona se jeví jako největší nebezpečí pro nás, ale já myslím, že velkým testem vůbec té Erdoganovy politiky bude jeho odchod. Jestli je tohleto ten přechod k islamizaci politiky v Turecku plynulý, dlouhodobý, zákonitý, anebo je to pouze výsledkem jedné charizmatické osobnosti. To teprve uvidíme. A když se potom podíváš na samotného Erdogana, řekl bych, že ta politika se zmítá ve třech snech. Jedním snem je obnova regionu zvaného Osmanská říše. Druhým snem je sjednotit turkistické národy, to znamená protáhnout to Turecko někam až na sever Sibiře, jo? A včetně Šontiangu, protože Ujgurové jsou namíchaní. Jo? A třetím snem je sjednotit islám.
A jakmile chceš splnit tři sny, najednou nedokážeš splnit ani. Takže Erdogan přejme mu šťastné stáří, ale on si říká o velký problémy. Protože ta změť cílů znemožňuje vytvořit ucelenou strategii. Takže já bych se Erdogana nějak zvlášť nebál, ale trošku nervózní jsem z toho, co přijde po něm. Tak jdeme na otázky našich posluchačů. No, pane profesore, domnívám se, že jste ve své knize Sametová revoluce naprosto přesně popsal antropologickou zákonitost imploze sovětského modelu socialismu. Z tohoto poznání ovšem plyne otázka, jak a na jakých pilířích vybudovat nový socialismus. Není-li to opravdu jen utopie, jak naznačují dosavadní dějiny lidstva? Děkuji za odpověď a těším se na vaši novou knihu o Číně, píše Ondra z Prahy 4. Děkuji, to je nádherná otázka. Když to řeknu úplně natvrdo, v té knižce o Číně se snažím vyrovnat právě s touhle otázkou. Takže uvidíme, jestli se aspoň nějaké odpovědi tam čtenář dohledá. Když to řeknu obecně, tak si myslím, že ta, jak říkal ten dotazující, ta základní chyba byla antropologická, ta představa o tom, že se, že se výrobní síl znárodní a změní se tím výrobní vztahy a změní se tím člověk. Ten člověk se nezměnil. Přesně řečeno, změnil se mnohem míň, než ta doktrina předpokládala a výsledkem je, že těch nadšenců pro socialismus spíš ubývalo, než přibývalo, tak jak šel čas. To znamená, malé pochopení pro reálná přání konkrétních lidí bylo v té koncepci byrokratického socialismu. Takže ty si musel potom násilím, omezováním svobody utlumit ty nedokonalé požadavky. To znamená třeba tu prostou touhu pro vyšší životní úrovni, moderní, spotřební, elektronice a tak dále. Takže to tam byla jednoznačná chyba. Otázka je, jestli by řešením bylo prostě pojmout jako tu výchozí základnu socialismu nikoli v samotné plánování, ale plánování plus NEP, to znamená nová ekonomická politika, to znamená otevření prostoru pro podnikatelskou iniciativu, neplánovat všechno, nedusit všechno tak, jak to chtěl podle všeho Beria v tom svém návrhu po Stalinově smrti, a nebo jak to udělal Deng Xiaoping. To spojení plánování a osobní iniciativy umožnilo dát lidem to, co z hlediska osobní spotřeby chtěli. Když to nedokáže to samotný trh. Ten trh volný máme v Indii a vidím to, jak se společnost udržuje rozkastovaná. Ano, tam je. Já jenom tady... Sociálně rozkastovaná. Takže ty musíš kromě toho uvolnění trhu ještě zasáhnout ve dvou rovinách. Tvrdě zaútočit na chudobu a tvrdě zaútočit na ty nové zbohatlíky tím, že žádná korupce, žádné zneužívání moci, žádné to, že si stranický funkcionář postará o své dětičky, to prostě nepřichází v úvahu. To znamená, oba ty hroty, to je křivky rostoucí sociální nerovnosti, která naskočí v okamžiku, kdy uvolníš tržní síly. Oba ty konce musíš ořezat. Musíš ořezat tu chudobu, to je nepřijatelné, aby žili lidé v chudobě v podmínkách, kterým se říká budování socialismu. A nesmíš dovolit, aby moc převzala novou oligarchii. A
v tomto diapozonu bys měl mít prostory jak pro ekonomický růst, tak i pro svobodu, to je důležité. Takhle nějak si představuji budoucí model socialismu, ale neexistuje k němu podle mého názoru plynulá cesta. Já si taky myslím. To, co se pokazilo, to bude střední Evropu pronásledovat ještě desetiletí. Já jenom Ondrovi z Prahy 4, než bude čekat na novou knížku o Číně, tak bych mohl doporučit knihu Geopolitika Ruska, protože ta je taky fantastická od Oskara Krejčího. Děkuji ti. A já se rozhoduju, jestli se potom domluvíme, že bych ji tady četl. Ono to je teda bychle, ale je to velmi a velmi zajímavé a je to zase nám to ukazuje jiný pohled na problematiku Ruska, na povahu Rusku. Je to pěkná kniha, mně se to líbilo moc. Tak jdeme na další otázku, jen co ji tady otevřu. Dobrý den, pane profesore Krejčí. Mám dotaz, zda jste viděl seriál České století. V díle Poslední hurá vystupuje i vaše postava hraná hercem Oldřichem Kaiserem. Mě tam zaujala vaše replika, že socialismus je pro líný a kapitalismus pro chamtivý. S pozdravem, Mirek. Ne, tak to jsem nikdy neřekl. To jsem nikdy neřekl. A ten seriál se mi... Já jsem se přiznám, že já tyhle ty věci v České televizi nesleduji, protože Česká televize to je nástroj strašně jednostranné propagandy. To. Já samozřejmě si vážím lidí, kteří umějí napsat scénář k dlouhodobému seriálu, ale ten výklad dějin, který prezentuje Česká televize, na můj vkus strašně zjednodušený. No ale mnohdy to ohýbá. Jednobarevný. To přesně je prostě, tak, ano. Když to řeknu zkráceně, legie vznikly na boj proti bolševikům. Ne, legie vznikly s podporou ruské carské vlády na boj proti Rakousku Hersku. Napsat dějiny české kinematografie a vynechat Voskovce a Wericha, to prostě mi nesedí. Ale pokud jde o to vítězné hurá, nebo poslední hurá, tak třeba výkon pana Kaisera se mi moc líbil, ale nebyl jsem to příliš já. Tak vemu telefon a ze Španělska se mi to ukazuje. Takže dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Mám jednu otázku. Já jsem ročně 45 a v roce 69 jsem dělal státnici na Vysoké škole ekonomické. No, povídejte. Nová soustava řízení podle Šíka. A když jsem vás slyšel teď před 5 minutami, tak pan Šík byl potom asi dvakrát, vícekrát v Číně a ta jména si nepamatuje ping-pong, to jsou strašné jména. To, o čem se bavil pan Krejčí, je přesně to, o čem se baví Šik, respektive zpětně Baťa. Čili skloubit konvergence, skloubit výhody socialismu a kapitalismu. Děkuji za váš názor. Dobře, děkujeme. Tak. Kus pravdy na tom je, jsou dokonce autoři, kteří tvrdí, že to ten samopink od Šika obsal, není to pravda, ale jo. Řekl bych to jinak trošku. Ten samopink, když začínal svoji politickou kariéru, tak mimo jiné studoval v Moskvě. A v Moskvě studoval v době, kdy tam probíhal právě NEP. To znamená, on tu atmosféru divokých diskuzí kolem nové ekonomické politiky, která měla oživit sovětské Rusko po válečném komunismu z doby občanské války, tak on to prožil. Že? Takže měl to v sobě a v okamžiku, kdy se potřebovala Čína zpamatovat z toho, čemu se říkalo velká proletářská kulturní revoluce, on přišel vlastně s nějakou verzí NEPu. Ale na rozdíl od Sovětského svazu, který od té politiky ustoupil k byrokratickému řízení, ty reformy tržní se v Číně prohlubovaly a daleko více prohlubily, než si to představoval i Šik.
ale zároveň si udrželi pevně v rukou politickou moc komunistická strana. Tahle ten obrat podle mého názoru nemohl učinit žádný ekonom. To musel učinit, já tomu říkám, politik první generace. Ta první generace komunistů, to byli velký romantici, kteří si mysleli, že poslední bitva splála a když tu bitvu vyhrajeme, tak jsme vyhráli vlastně všechno. Ono to není pravda, vyhrajeme jednu bitvu a stojí před náma 30 dalších. Hmm. A musíte změnit přístup. Jo? To je základní problém Mao Tse-tunga po aspoň já si myslím, můžu se mýlit samozřejmě, po získání moci je v tom, že ty jeho metody, s nimiž vyhrál 20 let trvající občanskou válku, si myslel, že jsou použitelné i při budování nové Číny, při řízení ekonomiky. To znamená předstih politiky před ekonomikou. Ano, to je ten velký skok, velká protázka v roce. A ono to nefunguje. Ty metody ekonomického řízení jsou přece jenom jiné než metody politického řízení. Ty je musíš zkoubit. Ale to se tehdy ještě vnímalo jako těžký revizionismus. Jo. To znamená, jediný, kdo to mohl provést takovou dramatickou změnu a nebyl přitom popravený jako Beria, tak byl člověk z první generace těch romantiků, který měl, u něhož nikdo nepochyboval, že to myslí upřímně, měl neuvěřitelné organizační schopnosti, tam byl taky jednu dobu generální tajníkem komunistické strany, místopředsedou vlády, šéf vojenské komise. Takže to měl obrovské životní zkušenosti, obrovskou vojensko-politickou autoritu, no, šel velký pochod, že, to dlouhý pochod. Takže mohl si dovolit tenhle ten historický manévr v podstatě revoluci v revoluci. K tomu neměl potenciál v Česku nikdo. To co nakreslili chlapci v partajní škole, to byla třetina toho, třetina, čtvrtina, desetina toho, s čím ten se opět začínal a stejně se to mnohonásobně potom prohloubilo. Ale ty společné zvaky bezesporu tam jsou. Tak další. Zdravím, pánové. S Amerikou a nedostatkem zbraní a střeliva na trhu je to pravda. I u nás je problém, například nejsou zápalky. Některé druhy střel, prachu a komponent pro přebíjení a je hodně velký problém s dovozem zbraní a podobně z USA, píše posluchač Petr. Takže ano, já jsem to četl taky, že to je v mnoha místech a v mnoha městech totálně vykoupené a dokonce jsem tam četl, že mají problém zásobování vojska a policie, protože výroba zkrátka nestačí. A to všechno je způsobeno tím, jak se lidé hodně ozbrojují právě, ty jsi to nazval chaosem, oni tam psali z občanské války. Takhle, že se bojí občanské války, tomu klidně věřím, ale nebude to občanská válka, bude to narůstající chaos. Mm-hmm. Jestli se to nepodaří zastavit, zatím ale nevidím ty příznaky toho zastavení, protože neví si Biden rady s migrační politikou. Teď se mu zvrátila, to zase média neříkají, že? Ale do Ameriky se vrátila pandemie v tom nejširším slova smyslu. Mm-hmm. Tam je denní přírůstek, včera byl 127 tisíc. Zatímco Čína hlásí a západní média mluví o čínském nárostu, tak Čína hlásí pod jednu stovku nakažených. Ale uzavírá kvůli tomu velké aglomerace. Zatímco, když se podíváte na mapu Spojených států, tak vidíte, že ty státy s největším množstvím nemocných, to jsou takzvané rudé státy, to znamená tam, kde vládnou republikánští guvernéři, kteří ani roušku nedoporučují. To je těžký potom. Jo. Takže tam máte přes 100 tisíc nemocných za den nahlášených nových. A to mají poměrně vysokou proočkovanost. Tak ono se to... Je to chaotická země. No, to. Tak ono ten chaos, ten je všude. Teďka ten to je záměrně rozšiřovaný, bych řekl.
A já si nemůžu pomoct, kde je chaos, tam... Marika navíc tomu říká svoboda, no, tak to je prostě... Ale tam se v těch chaotických kalných vodách právě dobře loví, jo? Z toho vždycky někdo musí hodně profitovat. To bych řekl. Teď budeme očkovat po třetí, potom očkovat po čtvrtý. Ano, ano. Nehledě na to... Když někdo má akcie v těch firmách, tak ten na pandemii opravdu vydělá. No, to je další věc, no, ale já se nechci bavit o covidu, protože to je téma, kde ochodem bychom se mohli bavit pořád. Tomu dneska už rozumí každý. No, právě už my tady máme sami epidemiologii a tyhle ty věci. Mě nejvíc teda vadí, opravdu mě nejvíc vadí, že na rozdíl třeba od Rakouska náš Adam Vojtěch nechce uznávat přirozenou imunitu po prodělání covidu. A nutí i ti lidi, kteří prodělali covid a mají tu imunitu vysokou, tak je nutí očkování. A četl jsem i názory lékařů, že to je v podstatě kontraproduktivní a je to těm lidem škodí. Takže... No, chce se mi věřit, že to škodí, ale hlavně pročkovat se musí, jestliže nechceme, aby se nám to vracelo ve vlnách. Jo, to je základní problém. Navíc ale vidíme, což je velmi příznivá zpráva, že ty nárůsty nejsou spojené s takovou úmrtností v těch západních zemích. Že? Když se podíváš potom do Indie nebo do Afriky, tak je, ale i Latinské Ameriky, tak je to hrůzný, že tam ta úmrtnost je pořád v těch prvních podobách, které známe u nás. Že? Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer. Troufil byste si odhadnout, jak dopadnou podzimní volby do sněmovny? Jaký je váš názor na budoucnost V4? Díky za odpověď, Vicky. Tak, toho si rozhodně netroufám odhadnout, protože já jsem se už moc krát v životě spetl. My jsme dneska začali tím, že jsem odhadl americké volby, ono to není úplně tak pravda. Já jsem věřil jejich výzkumům a výzkumy volebních preferencí. Oni dělají strašně moc a mají k tomu, já nevím, 10 renomovaných firm a když se rozhodnete, že nebudete si vymýšlet a budete se držet čísel, které oni dodávají, tak ta předpověď je poměrně jednoduchá. Že? Ale musíte se rozhodnout, že těm číslům věříte. A pak najednou zjistíte, že v Americe máte výhodu, kterou v Česku nemáte. V Americe všechny ty renomované firmy hlásily přibližně to též. Zatímco u nás máme několik firmiček, které hlásají v podstatě každá něco jiného. Takže vy se nemáte ani u těch měkkých čísel o co opřít. Takže vám zbývá jenom osobní odhad a já se přiznám, že už jsem se tolikrát zpět, že se mi do těch osobních odhadů nechce. Ta soutěž o první místo, ta je poměrně teď vyrovnaná podle těch výzkumů. Základní problém je, jestli po volbách bude mít ano nějaký koaliční potenciál. A to se nedá říct dneska. Protože nevíme, jak dopadnou sociální demokrati, nevíme, jak dopadnou komunisti. Z SPD mu nedovolí zahraniční přátelé se zkamarádi. No a ODSka a Piráti, ty jsou pružní, že? No. ODSka si netroufne se s ním spojit. Ta levice je pro mě prostě něco zase nesrozumitelného. Ta defenzivnost a jejich chování, předávání programu i takovým skupením, jako je ano, podle mého názoru měl před sebou dva velké politické úkoly. Ten první se týkal zahraniční politiky, to znamená obhajoba národních zájmů a tam neudělali vůbec nic. Nic, přesně tak. Vůbec nic. Dokonce bych řekl, že ta ochota podbízet se byla nadstandardní, protože potřebovali zažehlit si některé problémy pana předsedy tak, aby naši velký bratři nám do těch kádrových věcí příliš nemluvili. A druhý politický problém, který mohli vyřešit, je
veřejnoprávní sdělovací prostředky, to znamená televize, rozhlas a samozřejmě i ČTK, neudělali vůbec nic. A mohli. Mohli, samozřejmě. To znamená, to, že dělali nějakou ekonomickou údržbu v době pandemie, budeš za to pochválení, nedělal by to nikdo ani o moc lépe, ani o moc hůř, protože to jsme se pohybovali všichni v neznámém prostředí, někdo z nás měl lepší intuici než druhý, ale celý Západ se pohyboval stejně chaoticky jako Praha. Mm-hmm. Takže to bych jim tak moc nevyčítal. Že zadlužujou zemi, no to dělají všichni zase. Tak těžko jim to vyčítat. Jo. Ale tu zahraniční politiku, to chování ministra obrany, jo, to prostě ministra zahraničí, to podbízivost, jo, ta neschopnost definovat národní zájem. A samozřejmě ty veřejnoprávní sdělovací prostředky. Aby jsme si rozuměli, mě vůbec nevadí to, co v těch veřejnoprávních sdělovacích prostředcích je. Mě vadí, že tam není ještě něco. Ano, přesně tak. To embargo mi vadí. To embargo mi vadí. To, že má někdo nějaký názor a že si plete informace a komentář, no to dělá ten pokles politické žurnalistiky, je patrný na celém Západě. Ale to embargo je... Hrozné, nakonec se... A zase má dva kořeny. Nevzdělanost a potom cílená ideologická manipulace. A nechci hádat, co má větší podíl na tom embargu, jestli nevzdělanost anebo zakomplexovanost ideologická. Nevím, jaký je ten podíl. Obávám se, že to je u někoho je to 90%, a u druhého je 90%. Ano, ale to, co předvádí Česká televize v politickém zpravodajství, no to je, z nás dělají Biafroducha. Ano. A tady druhá část otázky, jaký máš názor na budoucnost V4? No, takhle. V4 je umělý organismus. Jo. Ona vznikla v podstatě jako snaha popřít charakter střední Evropy. A když se to dneska nezdá, tak ona vznikla proto, aby jsme se co nejrychleji dostali, tak říkajíc, na západ. Ano? Ona vznikla původně úplně z jiných důvodů. Tehdy jsem ještě byl na vládě, jak si to velmi dobře pamatuju. To v podstatě bylo, jak být co nejrychleji v Evropské unii a v NATO. Ano? A každý potom sám, že se ta středoevropská specifika v tomhle tom prostředí západních integračních uskupení rozplyne. Pak najednou se objevily problémy, hlavně ten migrační, a politici si na tohle uskupení vzpomněli, protože se tu objevil společný problém uvnitř Evropské unie. Takže se ten projekt oživil. A když zase zmizí nějaké potřeba společného chování, tak zase vyčpí tahle umělá vyšegrádská skupina. Když se objeví znova nějaký tlak, tak se znova obnoví. To je, řekněme, živý organismus, nebo chvilkama mrtvý organismus, podle toho, jakou ho polijete, ale nedělíme si iluze, to není standardní mezinárodně politická organizace. My co spolu mluvíme. No. Ano, ale ono v podstatě se jedné byly časy, kdy ta V4 měla v podstatě tahla, řekl bych, stejným směrem, ale těmi politickými změnami... Ale 10 let o ní nikdo neslyšel. Že? Neslyšel o ní, to je pravda, ale teďka já to nevidím dobře. Možná je to škoda, ale takový je život. No, co má dneska, já nevím, a slovenská prezidentka společného s Orbánem? No, nic. Tak máme tady další... Tak stište si prosím rádio a můžete mluvit. No, tady je Standa z východních Čech, dobrý večer. Dobrý večer. Já velice, velice obdivuju pana Krejčího, vlastně jeho knihu Geopolitika Ruska. A teď, když jste mluvili o ty Číně, tak samozřejmě to spektrum názoru těch lidí, kteří se zabývají Čínou, když vemu Reskova, Ecel, Kučera, Lomová, Vojta, Dvořák, tak každý říká něco jiného.
Mě by zajímalo, jak se pan Krejčí dívá na ten ujgurský problém, jestli by nám k tomu něco mohl říci. Dobře. Mohl, ale děkuji. Nechce. Až ta knížka vyjde, tak tam je celá kapitola tomu je věnovaná. Aha. Nechci. Je to strašně zajímavé. Tak ono to je uměle vyvolaný problém. To oblast Ujgurska historicky byla připojovaná k Číně, nebyla u Číny, tisíc let nebyla, jo, předtím byla, potom zase je. A bydleli tam Ujguři a nebydleli tam Ujguři. Ujguři vznikli až poté, když se jako etnikum specificky, až když se oddělili. Byla to oblast stejně jako Afghánistán, kde se stýkali kultury, ano. Tudy vlastně přišel do Číny buddhismus, tudy ale i některé křesťanské skupiny, manichejci. To byla, pro manichejce byla dnešní Xinjiang byl hlavní domovinou. Že? No a potom prohráli Číňani bitvu s jedním muslimským etnikem, no a zrovna v oblasti Xinjiangu se prosadil radikální islamismus tehda. No a je to oblast, která vždycky byla multietnická, přestala být nábožensky tolerantní. Je to mimochodem jedna ze zemí, která byla nábožensky nejtolerantnější, byla oblast dnešního Afghánistánu. Když odtamtud odešel Alexander Makedonský, tak tam vzniklo Bahtejské království, kde jste mohli přijít do jakékoliv svatyně a modlit se k jakémukoliv bohu. Jo. Takže od té doby má Buddha řecký nos, jo, na některých sochách, protože to je propojení řecké a buddhistické kultury. A něco podobného byla oblast Xinjiangu a tak dále. No ale situace se měnila samozřejmě doby... Vysokohorský se tam dostala z Kyrgyzstánu. Ano, tak to je velmi složitá křižovatka, tudy se... Prosím vás, neskákat si do řeči. Děkuju moc, já už končím, dík. Je to krásný téma, ale hrozně dlouhý, jo, to jsme museli se s tím... Ta obvinění, že tam probíhá genocida, no tak to by musel někdo prokázat. To tvrzení, že se tam, to jsou úplný nesmysly, jo, že jako důkaz genocidy je pokles porodnosti, no tak ten je v celé Číně, jo, a u Hanů mnohem větší. Pořád je to vysoce nadprůměr, ta porodnost v ujgurské oblasti, protože to říkají ty čísla v té knižce, to všechno najdete. A ten pokles je stejný jako v Evropě. Že? Mění se civilizační model, doktoři fungují lépe, dvoukariérní rodina, ženy chtějí mít méně dětí. Tam není na to nic mimořádného. To je takhle, když to řeknu úplně natvrdo. Ty základní modely, s kterými pracuje Organizace spojených národů, předpokládají v tom mediánu, protože vždycky máte ty prognózy v několika liních, v tom mediánu, v tom hlavním proudu, se předpokládá, že největšího počtu obyvatel dosáhne Čína v roce 50 a pak nastane pokles, a pozor, ten pokles by měl být o 400 milionů lidí. To znamená, Čína by měla být na konci století, teď má 1,4 a na konci století by měla mít 1,2 miliardy obyvatel. V 50. letech už je předržené Indie počtem obyvatel. Na ten model čínské rodiny se výrazně změnil. Jo? To, na tom není nic zvláštního. Dneska máte v Evropě na jednu ženu připadá 1,56 dítěte. Abyste udrželi civilizaci, potřebujete 2,11. A je to zajímavé, že před 30 lety to ještě bylo 1,87 a za těch 30 let to ještě kleslo na těch 1,53. To znamená, že
tam už není ani schopnost reprodukce vlastní, že jo? No, je to velmi... Takže někteří politici, jako Angela Merkelová, si myslí, že to vyřeší tím, že pozvou migranty, no to jsme si zadělali, z jednoho problému máme dva, že jo? Ano, přesně tak, přesně tak. Tak. To není otázka jenom prostého sčítání a pracovních sil, jo? No to bylo vůbec ujetý, protože já jsem zrovna nedávno četl, a to bych se zeptal na tvůj názor, četl takové rozhovory s těmi muslimy z Německu. Bylo to, myslím, že to bylo na německém časopise nějakým. A tam oni nepracujou a ten jeden, no, něk víc jich tam bylo, říkali, no my jsme sem ale nepřijeli pracovat. Oni nám slíbili, že tady dostaneme barák, auto a ženu a dávky. S tím ty migranti tam, ty náhončí, těch, co to nahánějí těm neziskovkám, to takhle říkají. A jenom zaměstnanost těch migrantů je asi 0,7% lidí, kteří jsou zaměstnaní ze všech těch milionů, kteří tam jsou v tom západní Evropě. No, začíná to být čím větší problém, ale pořád držím zásadu, že lidem se pomáhat má, jo. To, co je škodlivé v současné době, je, že ta pomoc je taková, že škodí oběma stranám. To, co se vydává za pomoc lidem, to je prostě nesmysl. To je jako, kdyby si podřezával kořeny stromu a myslel si, že mu tím pomáháš. Jak můžeš pomoct migrantovi, když zničíš základy civilizace? No? No, přesně tak. A navíc, to nejde. No, to. Navíc oni, ti migranti, jsou v té aktivním věku, pracovním, a utíkají z těch zemí, kde by mohli pomáhat a pracovat. Já teda v tomhle... Pomáhat se má doma. Tam u nich, já samozřejmě chápu politické migranty. Mám porozumění pro sociální migraci, ale chyba není na jejich straně. Chyba je na straně těch rozvinutých zemí. Přesně tak. Kteří tam zanášejí válku, kteří pomáhají hloupým způsobem, který spíš rozmnoží korupci než střední vrstvy. No, tak to je těžké. No. Tak je další dotaz. Dobrý večer. Na dnešek jsem měl přichystanou otázku na pana profesora právě ohledně vydání nové knihy. A už tam bylo něco na začátku zmíněno. Kdybych mohl poprosit, zda by už šlo upřesnit nějaký bližší termín vydání a něco málo o obsahu. Děkuji za odpověď, Petr ze Žďáru. Tohle ti neodpustím. Takhle jsem se byl donucený vyprávět o zajíci, který běhá v lese. Ne, tak konkrétně. A pravděpodobně, kdy to vyjde? V pondělí jsem odevzdával po korekturách text grafikovi. Teď to musí zpracovat grafik. Pak to jde ještě na dvě korektury. Doufujeme, že dopadnou dobře. Pak už jsou jenom náhledy a pak se začíná vyrábět jako fyzicky kniha. Takže teoreticky vzato na přelomu září-října by to mělo být hotový. Tak. A o obsahu se mluvit nebude, to si potom dočíte. Ne, je tajný. Ano, přesně tak. Tak je tady ještě ten... Ale mám hezkou obálku. Jo? Štěpán Kotrba mi dělal obálku a on mi dělal v podstatě všechny obálky těch knížek k mezinárodním vztahům. Celá ta série, to znamená geopolitika střední Evropy, geopolitika Ruska a zahraniční politika USA a teďkom Čína, tak ke všem těmhle knížkám dělal Štěpán a obálky. Musím mu za to poděkovat, protože mimochodem mi to dělá zadarmo. Protože granty na takovou publikaci nedostanete. Jasný, na tohle to se nedává dneska. Ne, nebudeš plejtvat. Že Čína nepřátelská, že jo. Tak tady mám další dotaz. Dobrý večer, zkoušel jsem tento dotaz už na předešlé hosty, ale nedostalo se na něj. Ale dnes se to opět hodí. Jeden slovenský disident vyzývá občany, aby projevili odpor systému, například za diskriminaci neočkovaných tím, že by hromadně vybrali v krátkém čase své úspory u bank a deponovali třeba ve Švýcarsku nebo jiné zemi. Já se domnívám, že by to i u nás byla reálná možnost tímto systémem
řízeným cizáky a kolaboranty. Teď se mi to ztratilo. Pořádně zatřást. Co myslíte, Jirka z Pardubic? Než vidíš chvilku, Oskare, prosím tebe. Pane Jirko z Pardubic, na tento dotaz vám odpověděl už Jiří Kobza, že by to mohla být jedna z cest. Takhle on odpověděl, že by to mohla být jedna z cest. Tak teďka necháme odpovědět pana profesora. Tak to se rozhodně nemyslím, že by byla jedna z cest, protože většina těch politiků, který rozhoduje, a to jsou cynici, proč by je to mělo nějakým způsobem motivovat ke změně politiky. Kolik je teoreticky za to těch odpůrců? No, to není tak moc. Většina z nich jsou téměř chudí lidé, to znamená, jejich přesuny peněz do Švýcarska by bankovním sektorem nějak zvlášť neotřásly. Vládou už by potom ty posuny bankovním sektoru neotřásly vůbec. To nevidím v tom jako efektivní strategii. Nezapomínejte, že to jsou lidi, kteří než se dostali na vrchol moci, prošli celou řadou konfliktů, po nich tyhle ty problémy jenom stýkají. Podívejte se na Babiše, to je neuvěřitelné. Já si cením jeho pracovitosti, teď to nemyslím příliš osobně, ale po něm ty útoky stýkají. Jo. No, takhle on politik. Většina z nich je spokojená z mediální pozornosti, ať je kladná nebo záporná. Já jsem si nevšiml. A ekonomikou to vůbec neotřese takovýhle přesuny peněz. Já si taky myslím, že je to, ale že by byla jedna z cest nějaký ten protest udělat, protože fakt je, já taky nejsem očkovaný. Já jsem prodělal covid, měl jsem ho těžkej, Sonja taky, a máme hodně vysokou, v podstatě nadprůměrně vysokou tu úroveň těch imunitních látek, tu imunitu. A jak jsem četl některé ty doktory, tak oni nedoporučují těmto lidem, kteří mají tuto vysokou úroveň protilátek, tak aby se očkovali, protože by mohlo nastat ta cytokinová bouřka. Ale takhle u někoho, jo, u někoho. U někoho, ne. Ano, ale mohla, já jsem neříkal, nastane, mohla. Ale, prosím tě, takhle, je to nový problém, tahle ta pandemie. Lidi se pořád učí a pravda v této oblasti je kolektivní neuzavřený proces. To znamená, jeden říká to, druhý tohle, až celá ta komunita vědců, kteří z nich mnozí jsou velice ješitní a jednostranní ve svých závěrech, až celá ta komunita vědců odzkouší tu realitu. No tak pak teprve budeme vědět, co je objektivnější. A i pak budou výjimky. To se nedá nějak tvrdit, že jeden doktor říká tohle a druhý říká tohle, to nám nepomůže. Přesně tak, ale to se děje i na těch kapacitách držitelé Nobelovy ceny. Na jeden obor a každý má naprosto opačný názor. No, to víš, jo. Tohle bohužel chce čas, je to normální poznávací proces. Když to spolitizujeme a budou o tom rozhodovat, já nevím, lidi na ulici nebo lidi v parlamentu, tak s tím ničeho nedosáhneme. Protože jde o odborný problém, který musí ten poznávací proces ošát z celé řady stran. Nechce se mi věřit, že nějaké očkování je nějaký zlej úmysl páchaný na lidech, protože očkují Číňani, očkují Rusové, očkují Američani. A někde by to prasklo, že ty ampulky jsou všechny nakažené. No nejsou, nemůžou být. Na druhou stranu se jasně prokazuje, třeba na Izraeli, který měl 98% proočkovanost, a teď se tam ta pandemie, nebo ta epidemie, zatím pandemie, to není, ale epidemie rozjíždí znova, protože... No takhle, počkejme si na pravdivé informace z Izraela. Víš, to třetí, čtvrté očkování, to bude velký kšeft. Izrael se zachoval velice nesolidárně
na začátku očkování, kdy skoupil všem ostatním za velký peníze očkovací látky, takže na ostatní nezbylo. Pak se začal chlubit, že to jako první zvládlo to pročkování. No tak to není zrovna ta správná soutěž. Totež Britové, že ty nepovolili vyvést jedinou ampuly, ale Němci to všichni měli přispívat na výzkum a vývoj, že to. Němci taky ty Američani taky zrovna tak nedovolili první měsíce vývoz, jo, teď teprve začínají s vývozem. No, mně se jednalo o jinou věc. Mně se jednalo o to, že i ten dvojitá dávka toho očkování nezabrání onemocnění a šíření, další šíření toho koronaviru. No, takže Biden to charakterizoval, že je to pandemie neočkovaných, to, co se děje v Americe. A já si myslím, že má pravdu. Jo, protože v podstatě jediné, co teď máme, když pominu lidi, jako seš ty, kteří s tím prošli a mají už dneska, tak říkajíc, přírodní imunitu, tak jediné, co dneska známe, jak bojovat proti šíření koronaviru, je očkování. Nic jiného neznáme. Žádný kloktání, žádný zaříkávání, žádné tanečky s kouřem kolem ohně. Jo, to. Ne, jediné, co známe jako řešení, je očkování. Pandemie je choroba neočkovaných dneska. Neočkovaných, neproděravších COVID. Protože... Jo, promiň. Já osobně... Vždycky jsou nějaké výjimky. No, tak já osobně se očkovat nenechám, jo, protože tam je určitě, když se to dělají, zkoumají ty látky, tak tam je hranice minimální, maximální. A když má někdo těch potom těžkým covidu, těch protilátek hodně, tak to ukáže na maximální částku, dál už to nejde zkrátka, jo. Hele, víš, že jsme se dohodli, že nebudeme mluvit o koronaviru. Dohodli, nebudeme. Ono už stejně už máme 9. hodinu. Oskare, díky, že jsi si na nás udělal čas, děkuji za velmi příjemné povídání, jako ostatně vždycky. A už teď se moc a moc těším na tu novou knížku. Nepřipomínej mi to zase, že jsi mě zradil. To. Ale já se na ní opravdu těším. Já taky. Tak vidíš, tak jsme ve shodě. Takže pozdravuj Šárku, ať se ti daří v práci tak jako doposavat a já se zase někdy ozvu a popovídáme si o té mezinárodní situaci a hlavně potom si popovídáme o té knížce, až bude na světě. Díky moc a děkuji i posluchačům, že s námi vydrželi. Vydrželi. Takže ještě jednou díky a dobrou noc. Dobrou noc a naschledanou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem profesorem Oskarem Krejčím a mně už nezbývá nic jiného, než abych se s vámi rozloučil taky a popřál vám pěknou dobrou noc. Ode mě to je všechno.